Jmenuji se DJ Pišta a teď mám zahraju hudbu bez alternativních energetických zdrojů a vůbec uvidíte, prostě si představte, ale gramce a jdem. Obloj, pičo, obloj! Jedem, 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 jedem! Zabr tu elektrárnu. Brá! Zábava může být i bez jakýkoliv podpory elektrického vedení. Mašinka, Tak a do stíne, nebojte. Korigovat trošku. Dobrače, to je ta pokrače. Dají za smrtě, tyhle.